tu interview, dobré odpoledne. Někdejší software zavražděného podnikatele Františka Mrázka. Silná osobnost, nedělá chyby. Tomáš Pitr. A takto o něm mluví ti, kteří ho znají. Jak to, že se tedy nechal metodicky chladný Tomáš Pitr chytit ve Švýcarsku? Se budu dnes Jaroslava Kmenty, novináře Mladé fronty Dnes a taky autora knih o kmotru Mrázkovi. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jak si tedy vy sám pro sebe vysvětlujete, že se Tomáš Pitr nechal chytit? Navíc v tak klišovité situaci, kdy ve Svatém Mořici chystal oslavu narozenin své malé dcery a začali za ním přijíždět známí z Česka. Ti navedli zřejmě policii na stopu. Tak já si myslím, že to je několik faktorů dohromady. On se neuvěřitelným způsobem zintenzivnila práce policie a tajných služeb na to jeho dopadení. Možná to bylo přání novopečeného ministra vnitra Radka Jona, aby měl první bonus. Možná to byla neuvěřitelná shoda náhod. A možná se policii podařilo prostě najít stopu, jak se na něj dostat. A myslím, že ty 3 roky uplynulé, kdy se skrýval Pitr, tak měl poměrně klid, protože to vyšetřování po jeho osobě v podstatě bylo tak jako neslané, nemastné, bych řekl, že se občas udělal nějaké aktivity, ale občas ne. A myslím, že až teprve teď se dostal pod obrovský tlak a pracovalo v podstatě na něm asi desítky lidí. A to, že na něj policie vlastně použila volavku a on nějakým způsobem udělal nějakou chybu, to byla vlastně otázka času. Je možné, že to jeho hledání bylo nemastné, neslané, jak říkáte, třeba právě proto, že byla jistá politická vůle k tomu vlastně ho třeba nedopadnout a nedopravit ho, nenechat ho vydat do České republiky? Tak o tom se říkají vlastně historky na pokračování, bych řekl, ale pravda je, že pan Pitr je vlastně jedna z posledních žijících legend té bývalé éry 20 let, kdy se tady v Česku podnikalo takovým způsobem, že prorůstal organizovaný zločin do státní správy a do politiky a nikomu to ani příliš nevadilo. Takže on je velmi cenným informačním zdrojem a to si myslím, že může být tady pro společnost nebo pro policii velmi zajímavé, lukrativní ty informace. A možná si ti lidé, kteří byli v uplynulých třeba 5 letech ve vysokých státních funkcích, příliš nepřáli, aby se Pitr vrátil. A možná tím, co se stalo ve volbách, že řada lidí, takových politických dinosaurů, vlastně zmizeli z politického spektra, způsobila i tu větší aktivitu dostat Pitra do země. Taky právní zástupce Tomáše Pitra Jan Křivánek dnes odpoledne prohlásil, že za tou snahou o vydání Tomáše Pitra do České republiky nemusí být ani tak snaha o to dostat ho do vězení za pravomocně odsouzené trestné činy, ale právě kvůli tomu, že může mít, nebo že se spekuluje o tom, že má takzvaný Mrázkův archiv, kde mohou být nepohodlné informace, jak tedy o zločincích nebo o mafiánech, když to řeknu touto hantýrkou, ale také o politicích. Může to být opravdu ten důvod? No tak. Už to, že to dali do oficiálního prohlášení, asi vědí, co říkají. Oni v podstatě dávají na dálku vzkaz. Nechtějte po mně nic takového, já vlastně nic říkat nebudu. Já si to takhle dešifruji, ten jeho vzkaz, protože on vlastně neříká nic o tom, že by hrozil, že ho má. On říká, že je to vlastně blbost, že ty české úřady po něm něco chtějí. Já si myslím, že pokud ho má ten Mrázkův archiv, tak si ho nechá opravdu pro jistotu. Jedině, kdyby mu hrozilo, pokud by mu hrozila fyzická likvidace. Takže se nedá očekávat, že by Tomáš Pitr i v případě, že by byl vydán do České republiky, promluvil? Já to nepředpokládám. Jaký druh informací takzvaný Mrázkův archiv, pokud vůbec existuje, jaký může obsahovat? Tak vycházíme z toho, co František Mrázek dělal během té své doby, kdy shromažďoval různé informace. On se napojil na řadu významných politiků, státní zástupce politiky, policisty. A v podstatě těmito kontakty on se snažil zahladit tu trestnou činnost, který se tady dopouštěl, protože jeho jméno figurovalo v mnoha případech vytunelovaných bank nebo fondů nebo dalších případů. A vemte si, nikdy v podstatě, kromě doby Vexlácké, kdy si odseděl, myslím, asi 2 měsíce ve vazbě, tak nikdy nebyl vlastně odsouzen, byť řada indicí, řada hmatatelnějších důkazů prostě v těch spisech byla.
Takže on si těmi kontakty, které si budoval, prostě zajišťoval vlastně svoji bezpečnost. Víte, ono v tom světě, někdo to docela vtipně nazval polosvětě. My často používáme jednodušší výraz podsvětí. Tak ono tam platí taková základní poučka, že čím více vědět, tím je to čím více člověk ví, tím je to dobré pro tu svoji bezpečnost. Ale je to taky velmi nebezpečné. A v podstatě Mrázek šel v té své aktivitě hodně daleko. Když si vemte to, že on vlastně docházel na úřad vlády ve své době, když premiéroval pan Miloš Zeman, tak tam chodil na konzultace k šéfporadcovi Miroslavu Šloufovi. Tohle to je prostě něco nevídaného. Tohle, když jsem vyprával některým kolegům z ciziny, kolegům novinářům, kteří se zabírají organizovaným zločinem a říkali, tak tohle to je snad asi lepší, než to, co dělával Al Capone v Americe. Tak on si v podstatě tímto způsobem zajišťoval svoji bezpečnost, ale zároveň si ty lidi zavazoval. On jak se je mohl zavázat? Buď to, že je uplatil, nebo že je vydíral. Já jsem slyšel jednu velmi věrohodnou historku o tom, jak on v podstatě třeba si nechal natočit jednoho vlivného poslance parlamentu a ten se dostal do nějakého obětí s různými sličnými slečnami a když mu tento poslanec pak jakoby chtěl vypovědět spolupráci Mrázkovi, tak on mu naznačil, že má na něj kompromitující materiály. Řekl mu takovou tu klasickou formulku, mám pro vás nabídku, která se nedá odmítnout. A ona se opravdu nedala odmítnout, takže musel spolupracovat dál. Takže takzvaný Mrázkův archiv může obsahovat řadu třeskutých informací i na politiky. Obava Tomáše Pitra o život, jak to vzkázal do České republiky i úřadům právě skrz svého právního zástupce, je tedy na místě? Já si myslím, že ano. Jako vemte si to, že tady prostě v podstatě ještě nemáme vyřešenou vraždu Františka Mrázka. A existují dvě jasné verze. Buď to byla práce lidí z podsvětí, kteří si vyřizovali účty. V tom případě může být Pitr svým způsobem nepohodlný svědek, dejme tomu. A nebo to byla skutečně, jak oni tvrdí, a to tady musíme zdůraznit, prostě je to jejich tvrzení, nemůžeme to brát za bernou minci, ale je to taky, byla to jedna z oficiálních vyšetřovacích verzí policie, že ta vražda je vlastně důsledkem nějaké politické objednávky, ve kterými budou mít třeba i prsty lidé z bývalých policejních služeb a podobně. To si myslím, že v takovém případě je vlastně sám Pitr v ohrožení, protože třeba si pokládá otázku, kdo přijde na řadu teď. Byl to František Mrázek, teď jsem na řadě já. Viděl někdy někdo Mrázkův archiv z důvěryhodných lidí? Existuje opravdu ten archiv? Není to taková chiméra, která se vlastně vznáší jako obava z možného vydírání nejrůznějších lidí, která třeba vůbec neexistuje? Já jsem přesvědčen, že to není jenom chiméra, protože v podstatě se o tom přesvědčili sami policisté, když dělali domovní prohlídku u Pitra v roce 2006, když propukly další navazující aféry po vyšetřování vraždy Mrázka, které souvisely s Biolíhem, takzvaná kauza Biolích, tak tam se u něj našly, u Pitra, fragmenty takzvaného Mrázkova archivu. A byly tam v podstatě nějaké dokumenty, které dokazovaly, že Mrázek má u sebe třeba i rozpis akcí policie na různé podnikatele v této zemi. Prostě třeba plán aktivit tajné služby na rozpracovávání magnáta v agrochemickém průmyslu Andreje Babiše, což byl vlastně jejich velmi významný konkurent. Nebo informace z policejních zdrojů o tom, kdo se s kým setkal z politiků, s jakými lidmi, z biznisu. I to je v podstatě kompromitující materiál. To všechno se tehdy našlo v jednom černém příručním zavazadle u Pitra ve firmě a to v podstatě i tajné služby označily za nějaký střípek, fragment toho, co zbylo po Mrázkovi a co mělo zrovna při ruce. Vrťme se ještě k dopadení a možnému vydání Tomáše Pitra do České republiky. Vy jistě po těch letech, co kauzu sledujete, budete vědět něco víc o rysech osobnosti Tomáše Pitra. Kde může být zdroj té jeho stávající neopatrnosti, myslím, v té psychologické rovině? Nemůže být po těch letech už unaven tím věčným skrýváním a tím pádem vlastně do jisté míry ztratil ostražitost? A nebo si je podle vás opravdu spíš jistý, že ho Švýcaři do České republiky nevydají? Tak
tak já myslím, že jste úplně perfektně trefila hřebíček na hlavičku, protože to už je v podstatě i psychologie. Vemte si to, že se 3 roky někde musíte skrývat. A to je pro člověka, který je pořád svým způsobem svázaný s tou českou scénou, jako myslím tím hlavně rodinné vazby, protože on má v podstatě, jestli to nepřežil, myslím, že 7 dětí s několika partnerkami, tak to je vždycky problém. Ten člověk se neodřízne úplně od těch svých kontaktů, chce prostě prožívat životy těch svých blízkých a tak v podstatě ty kontakty do České republiky musí chtě nechtě udržovat. A toho v podstatě vede k tomu, že on se čas od času určitě musí přistihnout nebo musel přistihnout v situaci, že třeba přestal, že už byl prostě naštvaný, že byl v depresi, že prostě už si nechce koukat okolo sebe, kdo ho pronásleduje, jestli ta schůzka, kterou si domluvá, jestli bude v pořádku z bezpečnostních důvodů a podobně. Takže já si myslím, že na něj muselo hrozně zapůsobit taková ta schizofrenní situace. A on, co jsem teda slyšel od důvěryhodných zdrojů, tak on v té poslední době už rezignoval na to, na tu super bezpečnost, kterou měl docela dobře zajištěnou. On v podstatě používal už jenom 2 stabilní telefony, které si pak ve Švýcarsku a v Rakousku koupil a už je dlouhou dobu neměnil. Nenechal si nějak dramaticky zarůst vousy nebo nenasil paruku. Bylo mu to v podstatě jedno. A je to samotné zatčení, co jsem slyšel, tak v podstatě bylo takové, jako že na něm bylo prý vidět, že je rád, možná, že to má tuto peripetii za sebou. A mluvčí švýcarského ministerstva spravedlnosti Folko Gali řekl, jsou případy, kdy mají lidé už útěku dost a řeknou si, že se raději vydají. Je to ale jen hypotetická možnost. Dalo by se ale až něco takového očekávat v tuto chvíli od Tomáše Pitra? Já bych to očekával jedině v případě, že by se cítil opravdu v ohrožení, že by měl nějakou 100% informaci, že mu jde o život. Tak v tom případě bych uvažoval o tom, o té variantě, že se radši vydal nebo nějakým způsobem to udělali, aby se dostal do rukou švýcarské justice, policie, protože tam je opravdu pod ochranou a tam se mu asi zřejmě nic nestane. Ale pokud to tak nebylo, pokud tu informaci neměl, tak si myslím, že to nemohlo být jinak, než že neuvěřitelná shoda náhod dovedla policii na stopu a oni ho prostě zatkli. A uvidíme, co bude dál. Tomáš Pitr byl v roce 2006 pravomocně odsouzen za daňové delikty k 5letému vězení. Letos pak byl pravomocně odsouzen k souhrnému 6letému trestu vězení kvůli podezřelým obchodům s akciemi Setuzy a Mila Surováren. Se spolupachatelem způsobil podle soudu škodu za 700 milionů korun. Tomáš Pitr od začátku tvrdí, že je stíhán na politickou objednávku a taky tvrdí, že ani daňové úniky nespáchal, že důkazy o tom leží v Praze na finančním úřadě. Může ještě nastat podle vás nějaký nečekaný zvrat v jeho kauze? Ostatně Městský soud v Praze se má zabývat z rozhodnutí Nejvyššího soudu návrhem na obnovení řízení. Já si myslím, že v té první kauze, které dostal vlastně 5 let za daňové podvody, tak tam má velkou šanci na to, to nějakým způsobem zvrátit, protože v podstatě to rozhodnutí ministryně spravedlnosti, aby se Městský soud znovu zaobíral tou kauzou a možná vlastně dospěl závodu, že to znova odevře, tak si myslím, že tady je velká šance. Ono tam totiž jde v tom složitém komplexu, ještě velmi zjednoduším o to, že Pitr v podstatě má důkazy o tom, že ten daňový delikt, který se dopustil, se vlastně nestal, protože tam to klíčové svědectví nějaké paní z finančního úřadu je nějaké dramaticky odlišné od toho, co se ukázalo v průběhu vyšetřování policejního, ale hmatatelný důkaz, jaksi v nějakých kolonkách daňových protokolů a podobně, to tam vůbec nic není. Tam to stojí a padá v podstatě na hodně důležitém svědectví této ženy. Uvidíme, jak se to posune dál. Tam si myslím, že má velkou šanci, ale pokud jde o to tunelování té Setuzy, v podstatě ty podvody s akciemi, tam si myslím, že za což dostal 6 let, tam si myslím, že to bude pro právníky daleko tvrdší oříšek a to jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Je otázka, jestli se třeba nevynoří za tu dobu nějaká další kauza, která třeba může mít horší nebo vyšší sazbu v té trestní rovině, už to nemusí být 6 let a to v tom může jít o cokoliv a to bude záležet na policii, jak si poradí s těmi kauzami, které načala vlastně. A ono jich je hodně. Ono prostě těch, my tady mluvíme o dvou případech, které jsou dořešený, ale já, co já vím, tak policie se zaobírala přibližně
dalšími 6 skutky, které se točí okolo této podnikatelské skupiny kolem Pitra. Tomáš Pitr měl svého času, o tom jsme už mluvili, nejblíž k Františku Mrázkovi, který tedy byl před 4 lety zavražděn. Kdo byl hlavou toho týmu? Kdo měl hlavu na vymýšlení těch složitých obchodních transakcí? Já si myslím, že jste správně řekla na tom začátku, software Pitr, protože se tak říká vlastně, že pan Mrázek byl hardware, protože ten byl spíše na bezpečnost. Já jsem to právě obrátila v tom úvodu. Se mluví o Františku Mrázkovi jako o hardwareu. Ano, tak to jste řekla správně. Takže z něj jsme udělali software. Jo, ale pravda je tak, že vlastně Pitr je software, protože ano. Ten má vlastně tu dynamiku v sobě, ten mozek na to, aby vymýšlel ty operace. Já jsem třeba si tohleto mohl ověřit krásně při tom, když jsem se dostal k přepisům policejního vyšetřování policejních odposlechů z roku 2000, když vlastně padala Investiční a poštovní banka a oni v Investiční a poštovní bance měli úvěry, tato jeho skupina Pitrova Mrázkova. A Pitr byl v té době, když padala IPB, tak byl v té době v Americe. A tak všechno museli vlastně řešit, Mrázek řešil s Pitrem na dálku po telefonu. A tam bylo úplně z toho zřejmé ta bezradnost toho Mrázka, že neví, jak si poradit s tím, jak vyřešit ten úvěr, který tam je, jak vyřešit další splátky, další financování té jeho skupiny a podobně. A Pitr v momentě, v tom okamžiku spustil asi 4 nebo 5 minutový monolog o tom, co se má všechno udělat. A ten Mrázek si v podstatě jenom psal vlastně lidi, které má oslovit a co má v podstatě jako udělat. To jsem se přesvědčil, že opravdu. Já si dokonce myslím, že kdyby Pitr se nespojil v nějaké době s panem Mrázkem a netáhnul za sebou vlastně ty problémy z toho násilného charakteru, ty vraždy, o kterých se hovoří a které policisté vyšetřovali a vyšetřují, tak si myslím, že z Pitra mohl být docela schopný ekonom, makroekonom a podobně. Z policejního spisu Krakatice, z něhož jste čerpal taky. Informace se, tak z toho spisu se údajně ztratilo mnoho set stran. Myslíte, že se stihla zveřejnit všechna jména politiků, kteří s mafií podle jistých indicí udržovali kontakty? Já jsem přesvědčen, že všechna jména tam určitě nejsou, že jich je daleko víc a ono to vyplývá z těch náznaků. Oni samozřejmě taky ty mafiáni a různí lobbysté, se kterými byli ve spojení, tak oni vždycky neoznačovali rovnou jméno toho ministra nebo politika. Oni se tam bavili v různých narážkách, přes dívkách, kdy je to známé, že nemluvili o Ivanu Langerovi jako o Langerovi, ale o Ičkovi, o Vlastimilu Tlustém, jako o Téčkovi mluvili a podobně. Takže od těch náznaků tam je, jako nechci říct miliony, ale desítky. A já sám jsem rozšifroval, dejme tomu třeba polovinu, ona ta další polovina tam je někde schovaná. Možná jsme neměli možnost prolistovat všechno. Možná i to je důvod, proč neexistovala tady vůle vydat Tomáše, nebo dostat do země Tomáše Pitra. Protože ono nemusí jít úplně až o ten archiv k nějakých hmatatelných jasných podkladů, ale ono jde třeba i o ty vzpomínky, o ty události, které zažíval ten Tomáš Pitr s tím Mrázkem, když v té době prováděli různé operace na získání jakéhokoliv politika. Já si myslím, že kdyby promluvil, tak se tady můžeme dočkat ještě velkého otřesu politického. Mimochodem, nestanete se časem po vzoru Radka Jona ministrem vnitra? Věci veřejné už vám jednu funkci nabízeli vám kandidaturu ve volbách na starostu pro Prahu 1? Tak já musím říct, že o to jsem neprojevil zájem, nemám zájem a nechci. Já doufám, že se nestanu Radkem Jonem a radši budu sledovat politiky a vůbec to dění z pohledu druhé strany. Já budu hrozně rád kontrolovat ty politiky, jestli dodržují to, co slibují před volbami. Překvapila vás ta nabídka od Věcí veřejných? Velmi, velmi mě překvapila, šokovala jsem o tom, i hned informoval se nadřízené, aby věděli, abych se nedostal do nějakých řečí nebo do nějakých divných her, které třeba tyhle ty lobbysti nebo politici, v tomto případě se mnou přímo pana Víta Bártu, jestli třeba se mnou nechtějí něco hrát a tak. A byl jsem v šoku, nedokážu si představit, že bych najednou z ničeho nic usedl na nějakém křesle nějakého starosty Prahy 1 a rozhodoval o věcech veřejných. Já možná jsem trošku posedlej tou novinářinou a třeba spíš jednou budu sedět na nějakým
postu, bych řekl, spisovatelském nebo vydavatelském, že by, mám hroznou ambici prostě vydávat knížky, tak třeba nakonec toho psaní nechám a budu třeba jenom vydávat knížky mých kolegů. Takže to je spíš moje taková... A na druhou stranu archivy na vnitru by vás nelákaly, to, co třeba teď vlastně může zažívat třeba právě Radek Jon? Tak kdyby mi dal Radek Jon možnost se probírat archivy a pak samozřejmě to zveřejňovat a podělit se s lidmi o ta různá tajemství, tak bych to bral všemi deseti. Tak ještě jedna aktuální záležitost. Vláda Petra Nečase začíná vykazovat jisté protikorupční aktivity. Ministr spravedlnosti zrušil některé smlouvy a tendry, například tendr na vězeňské náramky, ve kterých figurovala, vstoupila do toho tendru později advokátní kancelář exministra Pavla Němce a navíc podle ministra stávajícího, podle ministra spravedlnosti, ten tendr byl v neprospěch státu. Premiér Nečas dokonce prohlásil, že resort spravedlnosti je třeba odněmcovat. Uhum. Končí tak podle vás kauza takzvané justiční mafie? No, já bych řekl, že úplně ne. Já si myslím, že ten vliv toho exministra Němce se tím lidem hodně oslabí. To si myslím, že je správný a dobrý krok, protože ta éra jako si myslím, že nebyla dobrá, protože ty různé kamarádičci těch politiků zajišťovali různým skupinám různé úlevy. To je takový můj jenom komentář, odhad toho, co se tam dělo. Ale úplně justiční mafii si myslím, že zlikvidovat nejde. To si myslím, že by musel být speciální tým několika detektivů, několika státních zástupců, kteří by se do toho pustili. Já si myslím, že třeba soudnictví jako takové je tady v České republice jako nepopsaná kapitola. A myslím si, že kdybychom začali už jenom u toho, jací soudci jsou v těch funkcích s jakou komunistickou minulostí v podstatě, jak se to tímto způsobem neočistilo, tak už jenom to by zabralo neuvěřitelných desítky hodin diskuzí tady v České televizi. A kdybychom přešli k jejich vazbám různým na různé podnikatele, na různé politiky, tak si myslím, že to je další krakatice. Ex-ministr Němec považuje ale kroky stávajícího ministra Pospíšila za osobní mstu. Nenávist Jiřího Pospíšila ke mně zjevně neznáme zí ve své zaslepenosti, řádí i v agendách, se kterými nemám vůbec nic společného. Mrzí mne, že se do osobní msty nechává zatahovat i premiér, od kterého bych očekával, že si opatří nestranné informace o skutečném stavu věcí. Zřejmě se ale tedy nedá věřit, že jde o akt msty a nenávisti mezi znesváženými politiky. Tam jisté ty podezřelé okolnosti neprůhledných, nevýhodných tendrů pro stát na ministerstvu spravedlnosti by se asi dohledat dali fakticky. Určitě ano, já jako nechci nikomu stranit, ale v tomhle případě jsem tak trochu na straně novopečeného ministra nebo staranového ministra spravedlnosti, protože teda myslím tím toho současného ministra spravedlnosti. Jiřího Pospíšila. Protože já si myslím, že když to chce dělat pořádně ten rezort, tak si musí před tím prahem zamíst. A to, co tam v podstatě je problematického, ty tendry, které tam byly uzavírány v době uplynulé, tak se musí nějak vyřešit, musí, protože to by šlo pak za ním. To by ta zodpovědnost byla, to on by v podstatě se mohl stát prvním ministrem nové Nečasové vlády, který by pak musel odstoupit pod tíhou nějakých skandálů nebo afér. To si myslím, že jedině správně řešení, tak by měly následovat. Vlastně, když si to vemte třeba i případ z armády, kde třeba náš deník Mladá fronta dnes odhalil jako černý způsob zadávání zakázek, nelegální aktivity v různých odborech a ministr obrany Alexandr Vondra v podstatě razantně k tomu přistoupil a udělal personální změny a zaměří se na to. Já si myslím, že tak by měl postupovat možná každý nový ministr v této vládě. Novinář Jaroslav Kmenta byl naším hostem. Děkuji vám. Taky děkuji.